Míšo, pojď, pojď. Dane, poběž, poběž. Daj. Dvakrát. Vidíš, že to dává dlouhý, tak tam se vpeď dopředu. Zhodlej se nejdřív proti tomu balónu. Já jsem
smečovat, jo, ruky do zádu, když bude do tej příjem, klidně se tam ještě tak, jo, a první. Ještě! Na příjem, jo? Zahřejte si pořádně. Jste tam oba dva, máte to oba dva. Thank you.
dáme to. Hodinu na to koukáš, normálně to oběhni a oběhni si to na pravou. Máš to vysoký, máš na to spoustu času, nebuďte líní. Trošku se hněte. Nevadí, zapomeň na ně. Pojďte, ale příjem, náhru a dále bod. Pojď tam tak. Hala. Dlouhý, krásný úder. Dobrá.